Ahoj muzikanti, mám pro vás recenzi první krabičky, kterou jsem si koupil, když jsem se asi před 3 lety vracel k muzice. Znáte můj příběh, jo? Do 20 let jsem hrál, pak 30 let nic a pak jsem jednou zašel do sklepa a přinesl jsem to, co mi zbylo. Je to, já vám to ukážu, to je opravdu v původním balení. Takže to je Jantarka z roku, já nevím, 80. něco. To kytaru mi pomohl koupit Libor Korab a tady, dneska bych řekl profesionální kytarista, a tady mi hned uřezal ten šroub, podívejte, protože tenhle šroub tady zůstal, tady mi ho uřezal, abych mohl hrát metalově takovéto. Dívejte se na to, na tu nádheru. Ale je to odposlech, to znamená, že jako odposlech to hraje někde uprostřed a nejsou tam nějaké výšky, hloubky, chcem říct nížky, výšky a nížky, takže tohle je, a zase ukážu na kameru, protože nás tady je původní cena, pustíme to, pak to nakon nevybuchne, nebojte se. Zapnul potom po těch 30 letech, tak prostě jsem se spojil elektrická kytara, že hraje to na hlas. Už to hrálo jako elektrická kytara, ale říkal jsem si, ale jako co? Co tak jako na to zahraju? A moc mě to nebavilo, musím říct. Tak abych jako si trošku zahrál, tak by bylo fajn fakt jako mít aspoň nějaký efekt nebo něco. A šel jsem do muzikeru, tehdy jsem tam snad byl poprvé a zjistil jsem, že tam jsou právě jako různé efekty, jako distortion, chorus a flanger a různé další věci. Ale všechno je to zvlášť a stojí to vždycky nějaké 1000, 2000, ale dělá to zase jenom jednu věc. A říkal jsem si, není něco, jako co by dělalo více těch efektů najednou? A už jsem jako skoro odcházel, když v tu chvíli mi ten prodavač řekl, no vlastně je tady takový jako digitální, to je právě ten Digitech, to znamená, že to není analogový zvuk, jestli tomu rozumíte, je to prostě asi jako vytvořeno digitálně, ne jako analogově, to už jsem říkal, to je tak asi, jak já tomu rozumím. Tohle jsem si koupil, stálo to tehdy, myslím, že na nějakou slevu, jestli nějaké 2500 nebo tak, ale právě proto, že to umí všechny ty efekty najednou. Jo? Je tam 100 přednastavených efektů. Tohle byl ten game changer. Tohle byl ten zlomový bod, jo? Bych přeložil game changer, který rozhodl, že jsem tu kytaru zase nevrátil zpátky do sklepa. Teď zbývá poslední věc zapnout tento stroj. A na to mám takovou fintu, kterou ukážu kameru. Rozvěděl jsem se ji až asi po roce, jo? Takže je dobré vědět to hned, když byste si něco podobného pořídili. Držím tohle tlačítko, Tone, a tady se objeví na displeji Cabinet On. Co to znamená? Znamená to, že to bude hrát, jako kdyby to bylo zapojeno nějakému skutečnému kombu. Protože já, když jsem to neudělal, tak to hrálo jako taková dětská hrací skřínka, pořád, jo, ty efekty, ale takhle to simuluje i to kombo kytarové. Že my nemáme připojeno kombo, my máme připojený speaker. Můžeme od jedničky, jo. První efekt. Dělá radost. A to je prosím vás jenom jednička. Jo? Teďka si půjde ty nějaké základní defaultní. Tady se šlape nohou buď na ten levý do doleva doprava. Dvojka je taková. Jsem hrál třeba nedávno. To je takový jako rockovější, ale ne metalový. A pak trojka, která je taková až do chorusu. Pokud
Martina. Tak to slyšíte správně, protože to je důvod, proč jsem si potom asi po roce a půl až dvou nechal od tatínka k narozeninám darovat místo parkovacího místa. On mi chtěl koupit parkovací místo. Říkám, parkovací místo, rok, kytaru budu mít až do konce života. Zadžemovat a Jarda Kryšica zrovna nemůže, nebo Martin Bednář, bubeníci, tak si tady zmáčknete jedno tlačítko. Výhodu, že zase od těch velkých tady, které fakt můžete mačkat nohou, tak to, toho bubeníka nohou nezmáčknete. Tak já jsem na to vymyslel, jakože jsem si sundal boty a pak se to palcem se snažil. Někdy se mi to povedlo, někdy ne. Pojďme zpátky, když zmáčknu obě ta tlačítka nohou zároveň, tak se dostanu... Ale musím začnout zároveň, jo? Tak se dostanu bypass a jsem zase na té původní kytaře, co jsem měl předtím, když jsem si koupil tu krabičku, kterou, jo, ta nuda. No to je prostě o ničem. Potom, když máš mějte ještě jednou obě ta tlačítka, což já rukou neumím, jo, tak jste na ladičce, tak já se to ještě projedu, jestli to mám dobře naladěné. A máš mějte jednou, jste zpátky, jo? Když... Přiložím do češtiny, jo? Is it my imagination, or have I finally found something worth living for? To nebyl úplně překlad do češtiny, ale co s tím myslím je, že jsem konečně našel něco z toho předvolených efektů a vy si samozřejmě můžete s nimi hrát a nastavovat své vlastní. Do toho se dneska vůbec nebudu pouštět. Takže to takové hezké, no. Jo, tady ještě pedál, to jsem neřekl. Ten pedál vlastně ten efekt jakoby spouští, jo, dává mu, to znamená, když mám takhle spuštěný a zahraju chorus, tak to nemám nic, jo, takže já mu dodávám intenzitu jakoby tohoto, tomu konkrétnímu efektu. Takže tady je můj oblíbený chorus. Třeba na
ukážu, 17. Takový jako spíš na sola. Třeba když půjdu na 39, se bavím o těch defaultech, tak to je taková úplně jakoby skoro akustická kytara. Moje oblíbená taková jako, já nevím, ocelová, jazzová. Vše, co jsem chtěl v tomto krátkém emocionálním videu říci. Přátelé, muzikanti, kolegové, děti, dospělí, rodiče, soudružky, soudruzi. Díky moc za dnešní pozornost. Podívejte se, jak je krásně, jak je venku krásně. To je naše studio v Ostravě Porubě, které budeme opouštět buď na začátku nebo na konci listopadu, tak se to tady ještě užívejme společně. Mějte se krásně, díky. A to je teda první krabička, kterou jsem si koupil. Příště bude druhá krabička, kterou jsem si koupil. A tak to bude vlastně až do nekonečna. Naschle.